Tak dobrý večer, já vás vítám na pozápasové tiskové konferenci po utkání SK Dynamo České Budějovice, SK Slavia Praha. Jako první za stranu domácích bude hodnotit zápas Michal Hubínek, kterého na úvod vítám a poprosím o zhodnocení utkání. Já taky přeju dobrý večer. Zhodnotil bych to asi tak, že ten výsledek je samozřejmě jednoznačný. Každopádně z mýho pohledu ta hra zas až tak jednoznačná nebyla. Myslím si, že jsme ze začátku měli nějaký slibný náznaky šancí, kdy jsme dobře centrovali do vápna, každopádně už tam nedošlo k žádnému zakončení. Myslím si, že Slávě to ze začátku měla docela těžký, protože se nevěděl, jak se do nás dostat. Ale jak už je u nás zvykem, tak vlastně jsme měli trošku smůly a ve vápně nás to trefilo do ruky. Takže zase byla penalta proti nám, ze který jsme inkasovali, takže to nás samozřejmě trošičku přibrzdilo. Každopádně myslím si, že tam byly pasáže, kdy to bylo od nás zajímavé. Tak jo, nyní nastává prostor pro vaše dotazy. Poprosím vám dneska pokládat dotazy prostřednictvím mikrofonu. Dobrý večer. Dneska jste měli hodně omlazenou sestavu, tak jak se vám hrálo s klukama z Bčka? Jak moc to byl překvapivý tak, že hlavně proti takovému týmu, jako je Slavia, jste nastoupili v takovéhle sestavě? Tak bylo to rozhodnutí trenéra s tím, že samozřejmě jsme se na to v týdnu už v této sestavě připravovali. Bylo nám jasný, že ty zkušenosti a celkově herní praxe bude vyšší na straně Slávie. Každopádně kluci, kteří nastoupili dneska poprvé nebo v té lize začínají, tak si myslím, že to zvládli nad očekávání dobře. A věřím, že to nakopne dál. Máme nějaký další dotaz? Filip Fischer z Rujku, dobrý den. Michal, chci se zeptat, po 15 kolech máte 2 body. Hrozivé skóre, je to vlastně nejhorší vstup v dějinách nějakého klubu v české historii fotbalu. Je nějaká panika uvnitř týmu, jak tu situaci vlastně týden co týden řešíte, protože máte vlastně 9 bodů ztrátu na předposledního, tak... Tak kdyby byla panika, nebo kdyby jsme prostě tady teďka se snažili všechno obrátit vzhůru nohama, tak si myslím, že by to bylo ještě horší. Samozřejmě si uvědomujeme, v jaký situaci jsme. Ta situace není dobrá, ale i v těch zápasech, co jsme prostě odehráli, si myslím, že jsme měli hodně smůly, že prostě kdyby třeba jsme některé věci prostě zakončili líp, nebo kdyby jsme byli důraznější, tak těch bodů je prostě víc. Věříme prostě, že je v našich silách, aby jsme to zvedli a aby jsme ten bodový rozdíl dotáhli. Ještě nějaký dotaz? Jonáš Bartoš. Jak moc vás srazily ty 2 penalty a ty situace? Dalo se tomu třeba nějak zabránit, nebo je to zase z nějaký ty psychiky nebo z toho, v jaké jste situaci, že pak i dochází k takovým situacím, který pak vás zase srazí v tom zápase? No tak ta první situace vlastně to, nevím, jestli si vzpomínám, že byl nějaký centr do vápna, kde to prostě prolítlo tam přes 2 hráče a někoho z nás to trefilo do ruky, takže si myslím, že s tím se prostě moc dělat nedá. Je to prostě smůla. Každopádně proti takovému týmu, když oni jdou do vedení víceméně z ničeho, tak samozřejmě, že to posadí na koně, nám to trošku přistřihne křídla, ale i tak jsme prostě nechtěli přestat hrát a snažili jsme se prostě ten zápas držet tak, aby jsme měli šanci ještě na srovnání a na nějaký bodový zisk. Je to všechno? Tak jo, děkujeme. Děkuju moc.